Šafránek nenapovídat. Hrdličková se přestane česat. Hanousek počká se svačinou až na přestávku. Jo, to se nedá nic dělat. Země kouli dneska drží ve svých rukou chemie. A ne muzika, jak si snad myslíte vy. Takže je to dneska zase za pět. Ale soudru profesore, já jsem myslel, že... Žák, který myslí, je pro studium efektivně ztracen. A pak znáte přece moji zásadu. Chemii na jedničku umí pán Bůh, na dvojku já, na trojku soudružka ředitelka, možná, na čtyřku ti nejlepší z vás a na pětku všichni ostatní. A teď mi, Marku, řekněte upřímně, byl jste nejlepší?